Jak ale uvidíte, právě psychika a síla bojovat dokáže často zázraky. Falešní popeláři opět řádí. S příchodem Vánoc se vyrojily desítky případů po celé republice. Nad takovým závěrem je nevěřícně kroutí hlavou Danielova matka, která zadržené děti vypátrala dřív než policie. Váží neuvěřitelných 800 kilo a jakmile se rozezní, půjde o nezapomenutelný zážitek. Touhu házet peníze do automatů nedokážou zvládat a tak se možná už brzy někteří gambleři dostanou na takzvanou černou listinu. Do heren budou mít vstup zakázán. Víc v reportáži. Dvě dámy si ale řekly, že bychom se spíš měli vrátit ke kořenům. Vymysleli proto naprosto unikátní mobilní a přírodní saunu. Po saunování se můžete schladit přímo v mrazivé vodě řeky. Je jí 28 let a za tu dobu toho prožila opravdu mnoho. Žila na ulici, má dvě děti a dnes nemá kde bydlet. Proto je odkázána na azylový dům. Santa Claus nebo Ježíšek? To je otázka, která před Vánoci kde koho tak trochu podráždí. A tak jsme na jeho podporu připravili následující sestřih, který jsme nazvali Santa z kola ven.